Hanka si potřebuje promluvit se svým bratrem a jeho ženou. Jakoby cítím, že mě má rád, ale nevěří mi. Jinými slovy, je pod vlivem své Pavlíny? Myslím si, že pod vlivem, protože ona je hodně manipulativní. Co jí tolik trápí? Uráží mě, že nejsem vdaná, uráží mě, že jsem tlustá, že jsem tlustá? Prostě, no, takový jako kecima. Proč si vůbec vymýšlí takové krávoviny? Já jsem nikdy nic z toho, co ona tady popisuje, tak jsem neřekla. Před veřejností samozřejmě ona ukazuje, ale co ty keci, jakoby mimo. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Vždyť, Haničko, já tě mám ráda. Je to mrcha, je to manipulativní mrcha. Příjemný hezký večer, přátelé, a zdravím samozřejmě i vás, domů začínají další nebezpečné vztahy. Hanko, zdravím ještě jednou. Jen. Tak. Napřed se zeptám tak jako obligátně, jak se cítíte. Trošku nervózní, ale jinak dobře. Na jedné straně byste si to vymyslela, proto tady dneska sedíte. Já vím. A víte, že pokud si člověk má urovnat některé věci v rodině a v životě celkově, tak prostě, když to nejde doma, tak taková ta veřejná šance může rozlámat všechny ty ledy, které tam jsou. Řekněte mi úplně na začátek spíš jinou věc s bráchou, s Patrikem. Tak když jste byli malí, rozuměli jste si? Já ho mám hrozně ráda, jakoby vždycky tam byl pro mě, když se cokoliv stalo. Vždycky jsem za ním chodila a svěřovala se mu. A on, když jsem byla vlastně malá, tak jsem byla hodně šikanovaná a on byl ten, který se mě zastával a který mě slyšel, když jsem doma plakala nebo tak, tak on byl vždycky ten, který tam pro mě byl. Dneska je to tak, že vy máte 3 děti. Váš brácha je taky ženatý, takže tam je to vlastně všechno vyrovnáno, by se dalo říct. Ty vaše dnešní vztahy jsou pořád dobré, když vezmu vás dva jenom jako sourozence? Jakoby cítím, že mě má rád, ale nevěří mi. Jinými slovy, je pod vlivem své Pavlíny? Myslím si, že pod vlivem, protože ona je hodně manipulativní a myslím si, že mi nevěří. Že mi nevěří to, co mi vlastně za zády ona dělá. Jasně. Ještě mi řekněte, vy máte svého přítele Karla. Uh-huh. To je prostě chlap tak, jak má být, jako stará se o vás, stará se o děti. Uh-huh. Proč jste se nevzali? Já nějak jako sňátek nepotřebuju, jako by pro mě to není nějaká jistota nebo tak. A nikdy jste nechtěla být nevěstou? Tak to víte, že chtěla, ale tak teď mám 3 děti, takže to už... Už je to jedno. Už je to jedno. Když to váš brácha se oženil, Pavlína je jeho... se oženil, ale jako já si nemyslím, že je úplně šťastný, protože my s prominutím s takovou manipulativní mrchou bydlet, tak... To je docela ostrý. Tak jsem na ně naštvaná, jako dělá mi za zády věci, který, o kterých on jako neví a... A když mu to řeknete? Když mu to řeknu, tak mi nevěří. Jo, já mu to jako snažím se mu to říkat, ale on mi to prostě nevěří. Pojďme teďka k nějakým konkrétním věcem té manipulace, protože vy jste tady proto, abyste si vlastně urovnala ty vztahy jednak trošku s bráchou, ale hlavně s Pavlínou, abyste pojmenovala věci tak, jak jsou, aby vám vysvětlila, proč dělá věci, které dělá. Já vás malinko zklamu. Když jsem s Pavlínou měl možnost mluvit, tak si vůbec neuvědomuje, že by vás neměla ráda, že by proti vám nějakým způsobem zbrojila, že by vás pomlouvala, že by pomlouvala vaše děti, manželství, teda manželství, vztah, když řeknu. Zkrátka, ona si myslí, že jste si to všechno vymyslela jenom proto, že žárlíte. No, tak já si myslím, že naopak žárlí ona. A myslím si, že je to jako taková hra prostě před váma nebo před lidma, ale když jsme o samotě, tak se prostě chová jinak. Dělá mi jakoby, uráží mě, že nejsem vdaná, uráží mě, že jsem tlustá, že jsem tlustá? Prostě, no, takový jako kecima. Jo, jako já si myslím, že ona prostě na mě žárlí a že má něco proti naší rodině, jo. Uráží mě, říká mi, že jsme burani a prostě, jo, ale dělá to tak, aby to nikdo neviděl. Je to jakási hra, která jakoby mi taková úplně nevyhovuje. Taková na tajňačku, no. Jako aby ublížila vám, ale vlastně všichni ostatní si mysleli, že jo, ona je ta zlatá. Přesně, jako dělá to vlastně proti mě, ale nikdo jiný o tom neví, nikdo to nevidí, takže... Teď mi řekněte, i kdybych připustil fakt, že by mohla žárlit, na co bude žárlit? Vy máte svoji rodinu, ona má svoji rodinu, má vašeho manžela, teda vašeho bratra jako manžela, tak, jasně, jak to řeknu.
No, jakoby asi důvodů má hodně, jakoby. Já si myslím, že no, já mám prostě jako dobrý vztah, byť nejsem jako vdaná, tak mám dobrýho chlapa, že jo, mám skvělý děti, ale prostě něco se jí nelíbí, takže ona možná není šťastná ve svém vlastním jako manželství, tak možná se to nějak jakoby reflektuje do mě. Já teďka budu jedovat, i když mluvím trošku proti vašemu bratrovi, ale nemohl se stát, že se třeba váš partner Pavlíně líbí víc než váš vlastní bratr? No je to možný, tak on je to fešák, že jo, můj partner. To je možný. A že třeba dělá všechno pro to, aby to zničila tak, aby třeba teďka jako fabuluju, pro boha, není to vůbec pravda, ale že bude dělat všechno pro to, aby i váš partner se na vás naštval, pak najednou se s váma rozešel a ona v klidu. Jako, já už jsem tady zažil tolik věcí, že já už vždycky ve všem vidím katastrofu. Jako, jo, to je... Já to chápu, ale já nevím, co tím sleduje, jestli má jakoby... Já si nemyslím, že tak chytrá by měla nějakou taktiku, jo, ale... To jste teď řekla hezky. Ale jakoby nějakým způsobem jako má nějakou hru, má něco rozehraného a proto jsem s tím šla vlastně tady do televize, protože už to chci prostě utnout, mě to unavuje. Dobře, Hanko, když připustím, že dvě ženy budou mít mezi sebou prostě nějaký konflikt, nějaký problém, ne, budiš, ale proč se do toho tahají vaše děti? Proč vy říkáte, že o vašich dětech říká, že se o ně nestaráte a že jsou takový jakože zaostalí a já nevím co všechno. A přitom... Přitom si to nemyslím, jako já se o své děti starám, já své děti miluju. Já si možná myslím, že ona žárlí na mého bratra, protože on má vůči mě hodně jakoby ochranitelský takový půd, no, takový, jo. A jestli to není tím, že ona žárlí na tu jeho jakoby náklonnost vůči mě. Že se od vás jako prostě neodtáhnuli. No, že on jí nedává jakoby tu lásku, kterou já dostávám od něho. A třeba jim to neklape a třeba prostě tohle je ten důvod. Jo, jo, jo. No, jako... To mě jakoby napadá a jinak prostě nevím. Musí to být od věci. Vy jste se jí ptala někdy tady na tu věc? Jako, že... No samozřejmě jsem jí jakoby konfrontovala hnedka, když mě jakoby urážila mě nebo mou rodinu, tak samozřejmě jakoby mě to vadí, že jo? Tak jsem jí to řekla, ale ona prostě vždycky hodí nějakou jedovatou poznámku, jo? Ale nikdo to neslyší. Buď je to na záchodě, nebo je to někde v koupelně, nebo je to někde prostě mimo jako společnost a pak odejde a tváří se, že je všechno v pohodě, jo? Takže. To mě jakoby docela vadí, no. Jasně. Vy bydlíte vlastně kousek od sebe ještě, když to vezmete. My bydlíme vlastně vedle našich rodičů hnedka a bydlíme vlastně na malý vesnici, mě to vyhovuje, to bydlení, mám to ráda. Já jsem nebyla moc šťastná v práci, nějak mě tam šikanovali a teďka jsem na mateřský už 6 let a vyhovuje mi to. To prostě... A je to blbý vůči financím, že člověk není jakoby tak zajištěný, ale... Že to je hodně na partnerovi vlastně. Je to hodně na partnerovi a možná to jí vadí. Možná tohle jí vadí, že prostě já jakoby žiju ten život v podstatě jednoduchý, jako s dětma, nechodím do práce a prostě možná... A ona, byť má děti, tak samozřejmě pracuje a tak dále. Je to možný, nevím. Každopádně, co vím, tak Pavlína je tady. Já jsem měl napřed takovou věc, jako že jsem si myslel, že vůbec nepřijde, protože no. Jsem si říkal, proč by sem chodila ta, která bude osočována z toho, že vlastně někoho, teďka řeknu, i šikanuje, nebo že prostě proti někomu tak nějak jako staví tu pomyslnou zeď, ale nakonec teda přišla a znovu opakuju, pořád říká dokola to stejný, že jste si to vymyslela. No, já jsem teda překvapená, že přišla, jsem z toho ještě více nervózní, ale jsem ráda, že tady, protože konečně se třeba pozná ta pravda, jakoby, kde je. Hanko, a musím se zeptat, není to tak, jako, že jste si to opravdu třeba vymyslela proto, abyste se naopak zbavila jí? A proč bych si chtěla zbavit, z jakého důvodu? Nevím. Stejně tak nevím ten důvod, proč by ona vás měla chtít jako nějakým způsobem v očích rodiny a příbuzných a tak dále poškodit. Nevím. Tak já si myslím, že ten její záměr je jako docela očividný, prostě na mě žádný, něco jí vadí a... Třeba jí závidíte to, že se vdala, že brácha si ji vzal a váš partner si vás nechtěl vzít. A proto jsem šla s tím do televize. To si nemyslím, ne. Já si myslím, že ona opravdu, já jsem přesvědčena o tom, že je to prostě jako zlý člověk, který se snaží naši rodinu nějak jako rozkmotřit. Vy jste říkala, že je mrcha. Je to mrcha. Je to manipulativní mrcha. Nazývejte tady věci pravými jmény. Ono je to těžký. Já vím, ale... protože člověk chce být slušný, ale na druhé straně my i zprostý slova umíme vypípnout, takže jako prostě je to... Dobře, člověk tak by měl být... vypípněte. Tak člověk by měl, mrcha není zprostý. To je prostě jenom takový příměr. Je to jenom proto, že člověk, když ze sebe dostane opravdu emočně všechno, tak je to teprve to správný, protože když už nic, tak to alespoň ze sebe všechno dostane tak, jak chce.
Tak nezadržujte to. Dobře. Pavlíno. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak se cítíte, když o vás někdo řekne, nebo někdo, když vás švagrová řekne, že jste mrcha? Strašně. Protože si vůbec neuvědomuju, proč tohle dělá, proč tahá do televize takové bludy a proč si vůbec vymýšlí takové krávoviny. Jo, opravdu nechápu to, protože já jsem nikdy nic z toho, co ona tady popisuje, tak jsem neřekla, neudělala. Vždyť, Haničko, já tě mám ráda. To je ta tvář, o které tady mluvím, že prostě jako před veřejností samozřejmě ona ukazuje, ale co ty keci, jakoby mimo. Jo? Mimo. To neřekneš tady na rovinu, co mi tam říkáš prostě jakoby bokem. Jaké, tady prostě neřekneš. Jaké keci no, že bokem? Jsem třeba tlustá, nebo že Ježiš, když jsem ti to řekla. Nebo prostě jakoby ty máš se mnou prostě problém. Aha. No a není to náhodou jenom ve tvé hlavě? A proto jsem šla do televize, protože mám v hlavě nějakou fantazii. Myslíš, že já bych tady jako lhala? No tak to si přesně myslím. Když jsem si vzala tvého bratra, proč bych pro Boha ti takhle ubližovala? Proč no, bych tohle dělala? Protože jste si vzala bratra a ne jí. Tohle opravdu... Já se úplně stydím za to, že jsi sem vůbec došla s takovýma věcma. A proč jsem teda šla? Proč jsem šla, když abych jsi taková hrdinka? Abych konečně jednou na rovinu řekla, že to takhle není. Protože ty furt a jí tomu mýmu furt vykládáš, jak ti něco dělám za protože zády. Protože to pravda, tohle. Myslíš, no, že není si to vymýšlím? Pravda. No asi jo, tak snad vím, co jsem říkala, ne? Myslím si, že, jako, že se nudím, že nemám co jiného na starosti, no, tak nejspíš to nad tak tebou. Je, nejspíš to tak je, když jsi celý den doma jenom s dětma, tak asi vidíte? Se nudíš. A to je ta žárlivost. Jsem celý den s dětma, jí to prostě vadí. Ty musíš chodit do práce, že? No mě to nevadí, prostě já mám práci svoje ráda. No vidíte, ty jsi s dětma, ty máš čas, to jsou přesně tady ty řeči, jo. To prostě. Ale tohle přece není nic tak zásadního, tak si doma na mateřské dovolené. Takže jste... Pavlo nikdy neřekla nic, jako co by bylo nic proti urážlivého vaší... jsem jí neřekla. Můžu položit otázku? Pardon. Proč by si to vymýšlela? Proč by opravdu chodila do televize s nějakou fabulací, nesmyslem? Proč by chtěla, abyste sem přišla v jádru vlastně, byť tady jste, tak není nadšená? Proč by dávala v šanc svůj dobrý vztah se svým vlastním bratrem, aby vás pošpinila? Tak já nevím, jestli si chci něco dokázat. Ale nebo co? Chce, aby mi prostě pomoct, tak mi to řekni. My s manželem, aby jsme se rozvedli kvůli ní, nebo já tomu nerozumím, nebo jsi prostě nemocná. Urážíš naši rodinu. Léčit. Pořád urážíš naši... Já se jak můžu urážit vaši rodinu, když je to i moje rodina? Protože tě to vadí, no. Pořád nás nazýváš buranama, pořád máš nějaký problém s náma. Tak odejdi. Odejdi. To je strašný tohleto. Vám se nelíbí, jak vaše švagrová vychovává děti? Ale teď je to její věc, co by se mě na tom nemělo líbit. Já nevím. Ale... No tak ty tvé poznámky, jako, co to máš s těma faganama, nebo co jsi to tam tehdy minulý týden říkal na té oslavě. Já nevím, takovýhle řeči prostě. Pravda. Jo, ty to vždycky nebo řekneš. Nebo že jsou zaostalí třeba, nebo že... Ale vždyť já se o ně starám, mám je ráda prostě, miluju svý děti, jo. A ty prostě máš furt nějaký keci o nich. To je vrchol. Tohle vykládáš mému muži, jo? No tak, je to můj brácha. Jo. Ty si vůbec neuvědomuješ, ale jak strašně lžeš. Vždyť tím rozbíjíš i náš vztah. Pavlíno, kdybych lhala, tak nejdu ani do televize s tady tím. No tak já nevím, u tebe je už asi všechno možné. Ustojnost nebo... Já nevím, co ty máš a nemáš, ale tohle je hrozný. Takže jinými slovy, vám vlastně Hanka vůbec nevadí? Ne. Vůbec byste na ní neřekla, vůbec, jako je vám to jedno hlavně. Co se týká jejich dětí a rodiny, tak to je její věc, do toho já nemám absolutně co takový kecat. Takový ty keci, až se už konečně vdám, ať nežijeme na hromádce, na malý vesnici, kde ona ale spíš slyší. Ale teď mi je to úplně jedno. Já jsem si svůj život zařídila podle sebe. A tak proč jako... kecáš do našeho života, když ho máš podle sebe? Ale já nekecám do vašeho života, to si ty jenom myslíš. Teď mi řekněte, Pavlíno, když vy se bavíte doma se svým mužem, s Hančiným bratrem, s Patrikem, tak když mu říkáte tady ty věci, jako že na vás je vlastně Hanka naštvaná, protože prostě roztrubuje věci, že vy jí pomlouváte, co vám říká Patrik na to?
Patrik se mě zastává, protože tomu nechce úplně věřit. Protože samozřejmě vím od Patrika, že i jakoby Hanka byla dřív ve škole hodně jako šikanovaná a to taky Bůh ví, jestli jako co tam bylo, protože opravdu ty problémy tam byly jako často. Vidíte, ona prostě a... všechno spochybňuje. Já jsem prostě tohle byla jasně šikanovaná. Promiň, musela jsem jít ke školnímu psychologovi, protože jsem to nezvládala. Ale tohle je věc, a už tohle ona prostě spochybňuje. Už jenom tuhle věc, rozumíte, tak si představte to další. Jako. Když už tuhle věc spochybňuje, tak co ty další věci? Jako? Podívej se, tohle to k mě řekl tvůj bratr. Jenom malá tak ukázka toho, jak to opravdu je. Říkala si, že jsi se svým bratrem měla výborný vztah, tak asi moc dobře ví, jak to tehdy bylo a nebylo. Samozřejmě, že to ví. No. Takže jako Bůh ví, jestli. Jo? Takže Bůh ví, co si všechno dokáže vymyslet, aby zmanipulovala lidi kolem sebe a aby je zničila. Protože jako já... Třeba jakoby můj vztah s Patrikem, taky samozřejmě řešíme doma, jako co, proč Hanka tohle, proč zase říká tohle, co zase říkala a tamto, jo. Co mě nějak často bavíte, ovlivňuje. Ne? No tak samozřejmě, když mu furt klavíruješ do hlavy, že jsem ti udělala to a tamto a tohle. Tak tomu nedávej ty podněty, tak to nedělej. Jo, aha, já tomu dávám podněty. Když to nebudeš dělat, tak já za něj nebudu chodit, nebudu mu to říkat. Prosím tě, jak často se vidíme a ty do něho klavíruješ furt něco. Tamto a tamto minulý týden a tamto. Já mám pocit, že máš nějaký harmonogram, který den mu co řekneš. Tak protože už to je hodně, že jo? A ty si to prostě jako dovoluješ až přes příliš, jako. Když jste se seznámila s Patrikem, tak asi to byl muž, který vás bavil, proto jste si ho vzala. Tam jako člověk nikdy moc nepřemýšlí. Vždycky k manželovi bohužel nebo bohu dík získáváte rodinu. Jeho rodinu. Přesně tak. Vy jste si nerozuměli takhle, když vás poslouchám už od začátku? Nebo to potom nastalo někdy? Nebo... Až to spíš nějak začala jako projevovat. Až začala prostě takhle za zádama na mě jako mít nějaké. Takže to už byly keci, děti na světě de facto. Jako jo, to... V podstatě jo, jakoby já už jsem byla těhotná, když ona měla jako nějaký keci. Už to jako pomalinku začala. Já si myslím, že už od začátku, že mě už od začátku neměla ráda. Ani nechtěla taková ta ženská nechal. Intuice, rozumím, to cítíte, já vím, že nejste žena, ale to cítíte jakoby... Jo, takový to, že prostě vás někdo nemá rád. Ženy to cítí. Ale nechtěla bys toho třeba nechat. Když se ti narodil první syn, tak jako kdo s tebou kupoval pleny? No, kdo ti pomáhal? Ale tak to dělala takový jako znouzecnost, že jo? Proč? Proč by to dělala, Hanko? Jako znouzecnost, to by mě jako zajímalo. Aby se zavděčila svému manželovi, aby prostě... Vytahli to všechno. To, to je takový to jako před náma, takový jo. Bludy. Z těch keci, jako. Kdo ti pomáhal vařit? Kdo ti je hlídal, když jsi potřebovala k doktorovi? No, kdo? Tak manžel? Neměla jsi to dělat zrovna, tak jsi pohlídala, no, jednou jsi pohlídala, no, když jsem když byli malý. Kdy je teďka hlídáš, prosím tě? Jsem tam sama s něma celý dny. No, kdy přijdeš? Nikdy, no. Jo, nikdy. Ale víš moc dobře, co ti dělám, že? To je zajímavé, že nikdy tam nechodím, ale ty keci, která já ti říkám, tak... No tak ty si vždycky vybereš vhodnou příležitost na nějaké oslavě nebo někde, že ty si vždycky najdeš tu cestičku ke mně. Jo. A já to mám asi tak zapotřebí, že? Proč bych to dělala pro Boha? Ne, nudíš se ve svý hlavě, nebo nevím. To se ptám taky sám sebe, jako... Proč se vlastně nemáte rády, když to vezmu takhle jako všeobecně? Ale já jsem neřekla ani půl slova, že bych ji neměla ráda. Jako já k ní chovám normálně, prostě je to moje rodina, je to součástí mé rodiny. Lino, ale jak vám mám věřit? Zase na druhé straně, pochopte vy mě, když se na nás obrátí prostě člověk s tím, že je takový a takový problém, tak přece s tím problémem se neobrací člověk, který by šel ponížit sám sebe jenom tak, jako jo, chápete, to je... Hanka, když napsala, tak věděla, že chce, abyste tady byla. Ona věděla, že to jednou zjistí brácha, že jste tady spolu byli v televizi, když sem nepřijde. Ona věděla, že to budou vidět rodiče, že to budou vidět známí, kamarádi. No, já se trošku obávám toho, jestli nejseš ani nemocná. Protože tady ty problémy, které byly už jakoby od mládí, jak vlastně šikana ve škole a další věci v práci, že tě neměl... Ty to vytahuješ tady tohle, jo? Tyhle věci teď vytahuješ. Podívej, a kde jindy? Proč to jako vytahuješ tady tyhle věci? Takže jako šikanování tady bylo 50% nemyslíš. Populace v dětství někdy, prostě ano, dětství, na základce nebo kde. V práci, tak si se raději založila rodinu, aby si zůstala, už jsi na mateřské, já nevím. Vidíte, takže já mám děti prostě proto, ale abych to se chránila od společnosti. Haničko, to není kvůli tomu, to je prostě jakoby seš doma 6 let a už teďka zase potřebuješ asi nějaký další... Jakoby konflikt, tak teď můžeš být nemocná. To se dá léčit všechno. Ježišmarja, jak se to dá léčit, prosím tě, jak se dá léčit to, že tě mrcha ponižuje, je na to nějaký lék? No,
Tak myslím si, že to není úplně standardní situace, myslím si, že to není lehká situace a tím, že tady je další host, který přijde, tak nevím, jestli to do toho vnese vůbec nějaký světlo, protože je tady váš manžel, váš bratr. Já si myslím, že prostě bez něho by to nemělo smysl, byť teda vím, Hanko, že vy jste nepsala, aby brácha přišel. No, proto jsem překvapená. Na druhé straně my jsme prosili vašeho bratra, aby to neříkal ani své ženě, protože to je takový spontánní najednou, když se tady objevíte. My si vždycky říkám jenom tak jako v koutku duše, jak to dělají doma manželé, že si vlastně neřeknou, že jdou ve stejnou chvíli do televize a vlastně vědomě lžou tomu druhýmu. To je taková zvláštní. No tak to mi ona přeborník, že jo? Neřekli jsme si nic, oba dva jsme šli do práce a jsme tady. No, no proto říkám, že jste si lhali. Ale tak jako všichni. Nelhali, pojďte. Neřekli. Neřekli. Nelhali. Šli jste do práce. Patriku. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Co je horší, být táta nebo bratr? Oboje. V tomto případě oboje. To je pravda. Protože s dětmi jsou starosti a když je člověk bratr, tak jsou zase starosti. Je to tak, zeptám se ještě jinak. Co je horší a složitější? Být táta, bratr nebo manžel? Táta je horší, protože se musíte starat o děti. Musíte se starat taky o ženu, ale v tomhle případě je to šílenost, protože se jedna hádá s druhou. Já to doma poslouchám z jedné strany, od sestry to poslouchám z druhé strany, takže absolutně nevím, kde je prostě pravda. Už bych byl rád, kdyby se to jednou provždy vyřešilo, protože tyhle problémy mít doma, děti to poslouchají. Je to já jsem občas jedovatej, ale říkám věci tak, jak prostě nad nima přemýšlím. Svoji sestru znáte od malinka, svoji ženu neznáte od malinka. Koho znáte víc? Svoji sestru, no, protože s tou jsem vyrůstal, vím, jaká je. Vždy jsem jí pomáhal. Mm-hmm. Takže je to pravda? Je to pravda určitě, no. Takže šikana a všechny tady ty věci, to je pravda? Je to pravda určitě. Svou ženu miluju, věří mi taky samozřejmě, takže jste teď postaven do situace, kde jste uprostřed a rád byste věřil své sestře i své manželce, ale prostě komu chcete věřit? A přitom nemůžete bouchnout do stolu a říct tak, jak to je, protože vám obě dvě budou tvrdit to stejně. Tak. Tak to vezmu z gruntu. Jaký to je, když za váma přijde vaše sestra, že vaše žena má nehezké poznámky vůči její osobě, vůči vaší rodině, všeobecně, když to vezmu, protože její rodina, to je i vaše rodina. Bohužel jí to fakt nevěřím, jo. Prostě sestra si v tomhle asi vymýšlí. Proč? Proč by to dělala? Musíte nad tím přemýšlet, jako já si myslím. Nikdy jsem neviděl situaci, kdyby moje manželka nějakým způsobem nadávala mojí sestře. Vždycky, když jsme byli na nějaké oslavě, na narozeninách, vždycky se k ní chová pěkně. Protože to dělá skrytě, já jsem ti říkala, že to nevidí. Prostě to nedělá to před tebou. Jsme spolu často, prosím tě, tak kde by se tohle mohlo stát? Kde? Řekni mi jednu situaci, nikde se to nestalo. No tak ona si umí vybrat ty místečka. No člověk, aby vám řekl ošklivý slovo, tak kolem vás jenom projde. Mně to jasný, no ale prostě mně se tahle situace nikdy nestala. Prostě žena se chová k dětem pěkně, chová se k ostatním lidem, jo, prostě pomáhá jim. Když jdete na rodinnou oslavu, tak nepadne nikdy z úst vaší ženy, a to se vám, Pavlíno, omlouvám, a to tam zase bude jako prostě tvoje sestra a tak dále, nebo nejsou... Právě, že ne? Vždycky prostě, a bude tam sestra, jestli tam bude. Hanička. Jasný, Hanička. Na děti se těší, jo, hrajeme si tam společně, když slavíme narozeniny, ještě se ptá, jestli dojde, jo. Všechno bez problémů, takže nevidím důvod, proč by tohle měla zrovna moje žena sestře dělat. Prostě, já nevím. To je prostě šílenost tohle. Já si myslím, že by se prostě sestra měla jít bohužel léčit, jako.
vidíte, tak teď je proti mě celá rodina. To je šílenost. No, tak když jsou manželé, tak je jasný, že razí zase Hanko na druhé straně stejný směr a asi se o některých věcech baví, tak to bych zase nezazlíval ani jednomu, ani druhému, protože... Já pomůžu. Vy, když budete se svým partnerem mluvit o někom, kdo potřebuje nějakou pomoc, tak se taky doma o tom bavíte samozřejmě, takže potud bych to nechal jako úplně mě v pohodě. Jste žárlivý, Patriku? Určitě ne. Fakt ne? Já jsem spokojený. Nežárlíte na svoji ženu? Ne. Já jsem spokojený se svojí ženou. Vy věříte? Věřím mi určitě. Věřím mi a budu věřit určitě dál. Co kdybych vám řekl, že tajně píše svému švagrovi? Tak bych vám nevěřil. Dobře děláte. Ne. Nepíše mu. Anko, nebojte se. Vás nechci vidět si to už úplně. Se nemyslím, jako, že bych zonáš psa. Toto máte vyřešený, takže vy svému partnerovi taky věříte. Určitě. Tam je to v klidu. Když se dotknu Karla, tak samozřejmě, jestliže mluvíte se svým bratrem o tom, co se vám děje ze strany Pavlíny, tak Karel to ví taky. Karel to ví, ale on, jakoby, to je vlastně můj nejbližší člověk v téhle situaci. Protože mi prostě věří. Mm-hmm. Protože já mu prostě všechno říkám, je to takový moje útočiště. A... Jasně. Ale podle toho, co říkal, tak on se do toho nechce plést, protože si je vědom toho, že nejste manželé a že sice v rodině je, samozřejmě tam patří, ale nechce být ten, který vám rozbíjí vztah s bratrem, je to tak? No, on se i kvůli tomu nechtěl jako přijít, on obecně nemá rád tady ty vztahový prostě konflikty, on... Mm. Raději, když se to vyřeší doma. No, já mu to jakoby řeknu, postěžuju si, poplaču, si on mě poslechne, ale to pořád pokračuje, že jo, takže... Stupňuje se to, tady ty věci, nebo je to pořád? Já bych řekla, že se to stupňuje, jakože ona zvyšuje tu jako nenávist vůči naší rodině. Já si pořád jenom říkám, proč by to tak bylo. Tak to jsme probírali, protože je prostě žárlivá. Já vím, žárlivá. Ale ono žárlit a stupňovat, člověk může přijít přece úplně o všechno. To je, teď myslím, o všechno. Když se ukáže, že máte třeba pravdu, a to teďka nechci říct, Pavlíno, že má pravdu, tak vy riskujete, že přijdete o svýho muže. Že vlastně lžete. Mám blbost. No, ale nelžu, takže jinak bych sem asi nedošla. Víte, kolik sem přišlo lidí, který vědomě lhali? To pro mě není vůbec žádný argument. Já Pavlince věřím. Jo, to už jste řekl několikrát, to je fajn. Fakt. A je to bezvadný. Tak nakonec se ukazuje, že vlastně každá z vás, jste si, milé dámy, našla toho správného partnera, protože partneři vám věří, partneři jsou pro vás oporou, partneři jsou pro vás vrbou, akorát vy dvě se nesnášíte a teď to říkám vzájemně, protože Pavlína nesnáší vás, vy vlastně nesnášíte ji a nesnášíte ji proto, že o vás říká ošklivý věci a já vůbec netuším, proč o vás říká ošklivý věci. Já jsem neřekla, že bych ji nesnášela. Já vím, vy říkáte, že ji máte ráda. V tom je právě ten háček. Protože Hanka, která napsala, tak říká, že vás nemá ráda. No a cítíte obráceně, ale tak to prostě není. Ale ona říká, že vás nemá ráda, říká, že vy ji nemáte ráda, ale je tam ten zádrhel, že vy říkáte, že ji ráda máte. Takže tomu pořádně člověk úplně neporozumí. Máte kamarádky? Mám kamarádky. A s kamarádkama mluvíte tady o těch vztahových věcech? Co se týká rodiny, tak to nepotřebuji nikdy jakoby probírat nebo... Jako samozřejmě nejlepší kamarádce nebo tak, tak třeba ano, pobavíme se o tom, ale jakoby dál není moc, jakoby o čem já, jako nevidím žádný problém jako s Hankou, takže akorát vím, že prostě si vymýšlí různé nesmysly, ale jako dál to nějak neřeším. Mm-hmm. Vy máte kamarádky? Já mám kamarádku z takového kroužku tvoření, kterou jsem měla docela ráda, docela jsme se bavili, vlastně díky dětem jsme se nějak dali dohromady a... No. A to jste měla, máte ráda? Jako, jo, jo. Je to taková... Jo, je to taková moje kamarádka, no. Dá se říct, že je vrbou? Řekla bych, že jako mě je asi nejblíž teďka.
Myslíte si, že by vám byla v životě oporou? Tak doufám, že ano. Myslíte si, že by vám pomáhala i ve věcech, které jsou třeba složitý a o kterých člověk nechce mluvit? Tak přála bych si toto, člověk vlastně se od přátelství tady tohle, že? Mm-hmm. Michaela. Je to ona? Ano. Michaela je tady. Míšo. Hanka si potřebuje promluvit se svým bratrem a jeho ženou. Už má dost toho, jak se nad ní Pavlína tajně povyšuje. Uráží mě, říká mi, že jsme burani a prostě jo, ale dělá to tak, aby to nikdo neviděl. A Hance nikdo nechce věřit. Nikdy jsem neviděl situaci, kdyby moje manželka nějakým způsobem nadávala mojí sestře. Uráží mě, že nejsem vdaná, uráží mě, že jsem tlustá, že jsem tlustá? Prostě, no, takový jako kecima. Ty si vůbec neuvědomuješ, ale jak strašně lžeš. Vždyť tím rozbíjíš i náš vztah. Je to mrcha. Je to manipulativní mrcha. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Já vás zdravím. Yeah. Dobrý večer. Tak se posaďte na to moje křesílko, na to moje místo. Já si sednu na své schody. Já vím, že jste tady v nelehké situaci a asi vám to už všechno tak nějak zapadá, že jo? Ano. Je to rozčarování? Pro vás? Je, no. Že Hanka je moje kamarádka, Pavlína je její švagrová, že s takhle ubližou, to není to hezký, no. Nechtěla byste, aby to takhle v životě fungovalo běžně? Mm-mm. Pavlíno, pro vás je asi Míša překvapení, že jo? Je, nečekala jsem ji tady. Mm-hmm. Jestli jsem se ptal na kamarádky, tak stoprocentně vím, že Míša je kamarádka Hanky z kroužku tvořivosti, to už jsme si řekli, bylo to všechno přes děti. Vy máte jedno dítě zatím, vy nemáte ano. Tři. Stačí vám to zatím, že? Ano, stačí. Na starosti. Pavlíno? Ano. Nebo jinak. Hanko, vy pijete? Ne, já nesnáším alkohol. Pila někdy vaše sestra? Ne, když jsem jí nutil skleničku třeba na narozeninách, tak si dá skleničku, ale to je čistě přípitek, ale že by šla, koupila si flašku nebo šla s holkama někam prostě pít, to nehrozí. Spíš se stará o ty děti, to v tomhle je fakt pečlivá. Takže nejste alkoholik? To rozhodně, jsem jako proti alkoholu spíš. Proti alkoholik. Nepotřebujete peníze pro to, abyste si mohla kupovat tajně alkohol? Já potřebuji peníze, abych uživila svoje děti. A teď se vrátím k té otázce, Pavlíno. Ano. Můžu jenom vědět, proč jste Míši vyprávila o tom, že Hanka je alkoholik a že potřebuje peníze. Prosím. Na alkohol. Prosím. To jsi říkala? Hanka se Míši ptala, jestli by jí půjčila opět nějaké peníze. Mm-hmm. A vzhledem k tomu, že vím, jak utrácí a prostě kam ty peníze všude rve a do dětí to opravdu není. A vím, že Míša je tak dobrý člověk, že by jí to určitě půjčila, aby to bylo na cokoliv, ale na alkohol ne. Tak jsem řekla tady tuto lež, která jakoby jí měla naopak pomoct té Hance. Slyšíš to? Ale proč to děláš? To ti pořád říkám, jako. Tady to vidíš. No. Víte, když někoho označíte, že je alkoholik a řeknete to vlastně spřízněné duši, tak, a teďka Míšo budu mluvit trošku za vás, vás to vlastně malinko vystrašilo, protože jste věděla Hanku, tři děti, teď si říkáte, někdy se může něco stát, protože třeba se někde opije, něco se přihodí dětem a tak dál. To je ten důvod konec konců, že jste tady. No nikdy bych nemyslela, že Hanka je alkoholik. A já jsem rád, že jste si to nemyslela. Já jsem rád, že jste právě tady a jsem rád, že to potvrdil brácha, byť teďka, Pavlíno, říkáte ten důvod, který by se dal možná pochopit. Když tak člověk funguje na té vaší malé vesničce, kde Hanka bydlí, kde bydlí vaši rodiče, tak ono se nakonec ukazuje, že spousta lidí
si o Hance myslí, že nechodí do práce z toho důvodu, že ji skrz alkohol nikde nechtějí. Jak je možný, že takováhle informace, se kterou vlastně přijde do styku jedna kamarádka, nakonec koluje celou vesnicí? To já nevím, já jsem to řekla jenom Míši a to z toho daného důvodu, který jsem vám řekla. Takže netuším, jestli se to dostalo nějak dál, mohl nás u toho někdo slyšet, nebo v dnešní době je možné cokoliv. Mm-hmm. A proč jsi mi to neřekla? Nechtěla jsem tě tím obtěžovat. Tak jo, ale že ti nadává nebo něco, nebo že tohle, ale tak to přijdeš a řekneš. Ne, tak protože s tím dojdeš vždycky ty, že tvoje sestra zase říkala, že? Jo. Pavlíno, proč někteří lidé z vesnice říkají, že poukazujete na to, že by si měli zaměřit na Hanku a na děti, o kterých se nestará? Já, že poukazuju na Hanku? Ale vždyť je to úplná blbost. Není, já vám teďka jenom říkám to, co říkají lidé. Proč nemáte ráda svoji švagrovou? Já jsem neřekla, že bych ji neměla ráda. Proč ji nemáte ráda? Občas se chová dost nepatřičně. Jak? Nestará se o své děti tak, jak by měla. Prosím. To je verze, kterou jsem slyšel už, no, od sousedu. A proč? Jak se nestará o děti? Chodí třeba v otrhaných hadrech. Nekoupou se pořádně. Jakože by měli nachystanou večeři nebo prostě kvalitní jídlo. Jak to můžete vědět? Co to tady meleš? To není vůbec pravda. Děti chodí na kroužek s mýma dětma, tak to vidím. Byla. No já tam chodím docela často. A nic takového teda nevím. No já to vím taky. Já jsem tam taky párkrát byla, víš? A i když jsem děti hlídala, já tak prostě bylo znám od vidět, malička. Že se báli na něco zeptat, prostě jestli si můžou vůbec pustit televizi a podobně. Takže Pavlíno, nemyslím si, že je úplně prostě vhodné, jak se chová. To je vrchol, tady to vidíte prostě, teď to z ní leze, jo? Všechny ty poznámky, které říká, já jsem mi to říkala, teď to vidíš. Teď mi konečně můžeš věřit, že tady ty poznámky, myslím, ale který prostě říká k mému dobru. K mému dobru urážíš mé děti? Ale já dobro? Neurážím tvé děti, já se jenom snažím, aby prostě jste se měli líp, aby si se třeba nad tím zamyslela, že prostě proč to dítě má asi, proč chce tohle, proč mě prosí o tohle, proč prosí mě, abych mu koupila čokoládu, proč mi Ježíš, prostě nekoupíš ty. Ježíš, to jsou děti chcou to, co vidí. Jo. A to jsem ti celou dobu věřil, víš to? Pavlíno, já jsem neudělala nic špatného. Ono to tady dneska padlo párkrát, že vy se vídáte při rodinných příležitostech. My jsme původně místo Míši, protože se omlouvám, vy jste byla taková jakože na poslední chvíli. Mm-hmm. My jsme chtěli pozvat vaši tchýni. Maminku Patrika, maminku Hanky. A ta dáma se nechtěla toho pořadu účastnit, protože vás dvakrát slyšela. Dvakrát vás slyšela, kdy jste na Hanku nebyla milá. Jen se do toho nechtěla plést, abyste si to vyříkali vy, její děti, mezi sebou. Znovu se ptám, proč? Na té oslavě já už si přesně nevybavím, jak to tam tehdy bylo, ale vím, že jsem možná pronesla něco nemístného a opravdu jako Hanička si to prostě bere strašně, strašně osobně. Je strašně úzkoprsá a vůbec jako třeba to, že ji její partner opustí a že uteče? Jako víte co, to jsou prostě takové řeči kolikrát, které se prostě mezi ženama říkají. Prostě, to se mezi ženama třeba říká, že ale partner tak opustí? Ne? Tak prostě jsme kamarádky normálně. Tak si říkáme, že nás opustí partner. Tak samozřejmě tě můžu třeba upozornit na to, jak se chováš, aby si zdala pozor, aby se ti to naopak nestalo, ne? Ale Karel mě miluje, nemá se mnou vůbec žádný problém. Dobře, řeknu to naplno. Vy jste miluje, řekla, že vypadá jako fuchtla, že i stejně partner uteče. Tak to se omlouvám, ale ty šaty, které měla na sobě, byly opravdu příšerné. Jako já jsem jí nabídla, promiň, že jdeme něco spolu sebe vybrat. Podívej. Já netvrdím, že jsem kdo ví co, ale jako to, co jsi měla tehdy na sobě, to bylo opravdu strašný. A to dej si ruku na srdce, ale musíš to přiznat. Pavlíno, naposledy se ptám, proč?
Závidíte jim jejich vztah? Bratra a sestra? No tak to rozhodně ne. A co jim závidíte? Podívejte, já nevím, jak to mám prostě normálně říct. Asi teda na plnou hudbu. Úplně nesouhlasím s tím, co dělají prostě jejich rodina, co dělá, jak se chová, jaká vůbec je. Přijdou mi strašně úzkoprsí a burani, kteří prostě opravdu si kolikrát ani oni nevidí do huby a potom mě chytají za každé slovíčko. To si mě nemohla říct předtím, než jsme se vzali? Takže váš manžel je to burak? To dostat až teď ke mně? Já jsem neřekla úplně můj manžel, ale... Ale maminka, no, tak kýněcha. Ale to je moje rodina. Ty nemáš ráda moji rodinu? Já jsem ti to říkala od začátku. Já jsem neřekla, že nemám ráda, já jsem pouze zmínila nějaký určitý názor na ně. No ale ten názor mi říkáš až teď, tady, do televize, to se muselo dostat až sem. Podívej, jsem to dostala tvoje sestra, takže mě z toho neobvinuj. A tady máš tu pravdu, co si celou dobu tomu nevěřil, co se hádá. Nevěřil. Já jsem jí to říkala, my jsme to prostě probírali. Já bych svoji sestru poslala na psychiatrii, teď by je to přesně naopak. Hmm. No. Ale některé věci si opravdu vymyslela. No, to je zvláštní konec. To se chceš rozejít? No asi vůbec, to tak bude nejlepší, protože tady tohle... To už si řekněte všechno sami. Snášet já nebudu. Hanko, co vám mám popřát? Aby vám neutekl partner, to vám popřeju. Aby vás pořád takhle miloval, aby vám to klapalo doma, aby vaše děti byly šťastný a aby ty vztahy s bráchou, které jsou nadstandardní, tak aby pokračovaly, ať je v tom jakákoliv švagrová. Nech mě bejt. Děkuju. Mějte se moc hezky. Míšo, vám děkuju. Děkuju vám. Děkuju vám moc. To takhle úplně nebylo. Patriku, děkuju, že jste přišel. Naschledanou. Já vám popřeju hodně štěstí a když se budete rozhodovat, tak hlavně správné rozhodnutí. Poslední dobou mám pocit, že si připadám jako Alenka v Říši divu. Naštěstí vím, že jsem chlap, takže nemůžu být Alenka, ale nevím, co si o mých hostech myslíte vy. Klidně nám to můžete napsat na Facebooku. Mějte se hezky. Omlouvám se ti.